U příležitosti Dnu evropského dědictví v roce 2015 byly zpřístupněny opět památky architektonického dědictví, včetně těch, které jsou jinak zčásti nebo zcela nepřístupné. Tentokrát to byly věže a věžičky a návštěvníci tak mohli nahlédnout na území města do věží od gotiky, baroka, klasicismu až po 20. století. Teďka se chystáme na Vodojem, to je na Nový Hradec, a pak ještě v Kuklinách, tam je takové zajímavé ty věže, takže jako jsme z Jaroměře, takže máme to blízko a tak by bylo šance to neprojít a nepodívat se. Například na Velkém náměstí byla zpřístupněna věžička na radnici v čísle popisném 1. Za zcela jiných podmínek byla otevřena i Bílá věž. V rámci věží a věžiček jsme připravili pro návštěvníky 50% slevu. Taky jsme tady, máme tady dnešní dní speciální brožurku, která informuje, které stavby jsou volně přístupné v rámci tohoto dne. Nahlédnout se dalo do katedrály svatého Ducha a dalších asi 10 historických objektů po celém území východočeské metropole.